Honzo, výhra 7-3, postup do semifinále, co k utkání? Tak bylo to určitě náročné utkání, oni hráli hodně do těla, hodně útočili, protože neměli co ztratit, tak hráli všechno dopředu, ale my jsme to už zlomili ve druhé třetině, kdy jsme dali hodně gólů a dotáhli jsme to do vítězného konce. Opět jste dali hodně gólů, tentokrát 7, ale méně jste inkasovali? No, určitě jsme se zaměřili hodně na obranu, ty oslabení jsme si procvičili, jak to bránit a dostali jsme méně gólů, což je skvělý. V tomhle utkání už vás ta oslabení tolik netrápila, jak v tom předchozím, s čím jste šli do toho zápasu? Tak vyhlásili jsme pokuty za vyloučení, protože to je jako kámen úrazu, ty vyloučení. Takže jsme vyhlásili pokuty a zlepšilo se to, méně se faulovalo. Minule jsi byl v roli nahrávače, teď v roli střelce hat-trick, co k tomu? Tak my si to určitě s Lukášem Stehlíkem hodně dáme, víme kde jsme, víme o sobě, takže to jedno do toho dá toho góla, dali jsme a vyhráli. No. V neděli vás čeká semifinále opět tady na zimním stadionu, dneska přišlo hodně lidí, jaká byla atmosféra? Jako bylo to určitě skvělý, jako hodně lidí, hodně spolužáků tam bylo, takže super. S čím do semifinále? Určitě to bude náročné, ještě nevíme koho budeme mít, ale počítáme, že zřejmě Liberec a uvidíme. Budeme makat stejně jako tuhle sérii a pokusíme se to vyhrát. No.